Vracáme, kibice pýtajou. Martin Šport odpovídá. Vojtek Pradelok. Reálný cíl do zdobyča v Zaglembě to? Myslím, že reálný je všecko a myslím, že dla kibice v Zaglembli by bylo nejlepší mistr polský, ale myslím, že musí být pokorný a do každého meču válčit o každé minuty a o každé punkty a myslím, že to je všecko. Magdalena, na kým se vzoruješ v svoje hře? Myslím, že se nevzoruje na nikoho. Já chci hrát od první minuty a chci zrobit punkty dla Zaglebli, tak ale na nikoho se nevzoruje. Dominika Toporovská. Jak těsi pracuje s Michalem Papadopoulosem? Jesteš ty s graným duetem? Tak myslím, že s Michalem se mi pracuje bardzo dobře a oba dva nám brakují branky a myslím, že já i Michal do každého meču jsme přigotovaní a chceme robit branky a chceme robit punkty dla Zagleby. Patrik Cebula, jak oceníš svoje formy do té pory, jak se čuješ v Lubině i dlačego zdecidováš se na transfer do Zaglemby a nevoláš vrotiš do Piaště Glivice. Tak myslím, že do tého času no, nápasníky mají robit branky, tak brakuje mi branka a myslím, že spokojí jsme. Je tu tady trošku jiný tréninky a může se adaptovat, ale myslím, že bende dobře. A dlačego jsem se nevrutil do Piaště Glivice, to je prosté pýtaně, dlatego Glivice nezaplatili Spartě peníze, co Sparta chtěla. Sebastian Kuzera, od kterého roku Žiča golí se na Liso? Na Liso se golím od 16 let, myšle. Karol Michalčík, či uvážáš se v obecně formě naše družiny, stáš na válce o nejvyšší celé ligové? Myšle, že Zaglembile Lubin je duží klub a myšle, že cíle ligové má ty největší a myšle, že to je dobře. Šimon Stejkovský. Pilkař, že by utřímaš se ve vysoké formě, musí dužo trénovat. Která část tréninku nejbarději lubíš? Tak jak je napravde, že jak trénuješ, tak graješ, ale myšle, že tež je nejvážnější, nebo vážné regenerace, jezeně, trénování a všecko ogulně, ale myšle, že já lubím nejvíce došrotkování a očiviště střeleně na branke. Artur Zignatovič. Ulubená polská i česká potrava. Polská potrava, měl ostatní rok v Gliwicach klusky s roládou. Bardzo smakovalo, ale myšle to jest, dozvěděl, že to je dla šlonský region, ale mohl je to brát, že je to polská potrava, česká potrava, je to svíčková s knedlikama, to je trošku podobné do klusky, knedlíky jsou podobné do klusek a mňaso tam je volovina s takým sosem. Bardzo smačný. Piotr Fita, s kterým pilkařem z extraklasy utřímuješ nejlepší kontakt? Tak teraz jsem v kontaktě tutaj s chlopákama v Zespole a je to Michal Papadopoulos, Guldán, Janko Vlasko a čas od času myslím, že zazvoním do Patrika Mráze v Piaště v Glivicích.
Oskar Sabaj. Zbieraš Pokémony. Tak Oskar, v ogóle neviem do tego času, co to jest, ale ktož mi powiedział, že je to gierka na telefonu a nezbíram Pokémony. Martin, to Phil, jaký máš hobby poza pilke nožnou? Hobby mám, lubím špacír s ženou na zevňonč, nelubím šedieť tylko v meškanie a myslím, že volného času jestem s nejbližšími a s rodinou. David Vasilevský, čím chceš se zająć po zakončení kariéry i dlaczego nie zostaneš trenérem? Po zakončení kariéry je to trudné pýtanie, ale trenérem napravde nechce být. V Praze rodiče žony mají taký budínek a chtěl bych tam zrobit fyzio a individuální tréninky dla všech sportovců. Bartosz Žubrovský, či se różni polská liga od český? V zespole vicemistra Polsky běž Gvězda, ve vicemistru Čech nelapeš se do skladu. Tak Bartoš, česká liga se různí od polské, že v Česku je věnce s pilkou a je to věnce techničná liga. Tutaj v Polsce je to bardzo bardzo šilová a věnce se tutaj robí pojedinky a myslím, že dlačego jsem se nelapal ve Spartě, je, že Sparta je bardzo duží klub a je tam každý rok duža konkurence a Piast, musíme povědět, že Piast není tutaj v Polsce duží klub a byla tam latvejší pozice dla mě. Tak, Pavel Juščák. Skonta válečnost, vinni jsou nás podvorka, či trenéři vymagali také gry? Tak Pavel, ta válečnost, myslím, že to, ne trenéři, ale rodiče mi od počátku, když byl mladý, tak mi mluvili, že muž je za vše válčit a ne tylko na bojsku, ale nebo v celém životě a je to tylko, že chce dla zespola a dla mě robit tu nejlepší robotu, to je tak. Davidiak, či dostaješ kedy červenou kartke, jestli tak za co? Tak David, dostajem kartke červenou ostatní rok v Piaště, a ne odrazu, ale první po dvou žlutých kartkách. A no, Latva je pýtání, Latva odpověď, že za fauly. Kamil Kopciovský. Či těžší trénuje se u Piotra Stokovca či Radoslava Látala? Bardzo latvé pýtanie. U Piotra Stokovca se trénuje dužo. Děkuji kibicům za všechny pýtanie a vybrajem Kamila Kopťovského, že měl nejlepší pýtanie a jeho zaprášám na meč z Lechii Gdaňsk. Děkujeme.